Dámy a pánové, v dnešním videu narychlo proletíme novinky ohledně zítřejšího velkého updateu, který se týká LEGA, ale první novinkou, kterou začneme, tak je potvrzený novej Iron Man skin, který přijde do shopu už zítra. Bude to varianta z Age of Ultron. Jestli jste viděli ten film od Marvelu, tak takovou variantu dostaneme, když tak tady můžete vidět obrázek od Hypexe. Samotný skin Iron Man Mark 45 oblek bude stát 1500 e-bucksů. Nevíme u toho, jestli to bude mít i variantu Tonyho Starka, jako právě byla varianta u toho, u té Battle Pass varianty. Bude to mít i batoh, který je k tomu skinu. Bude mít pickaxe za 800 V-Bucksů, Mark 45 Energy Blades. Jak tady napsal, že batoh bude stát 800 V-Bucksů, tak to není pravda, tady se bohužel přepsal. Wrap bude za 500 V-Bucksů a bude mít i instrument za 1000. Kdybyste chtěli úplně všechno, tak to bude stát 2500 V-Bucksů. Díky moc, že budete zítra pořizovat na support Creator Code Paju 4. Díky, když zanecháte like ještě všechno na tom videu a pojďme teď na novinky ohledně nového LEGO Colombo Fortnite updateu a na novej Battle Pass. Dostali jsme takovejhle trailer. Je to velký update na podobný způsob, jako byl Star Wars. Jasný, redeploy ten máme ve hře. Nám trošku víc nahlas, ať to slyšíte. Colombo se vrací zpátky. Mně přijde, že ty trailery na LEGO Fortnite jsou lepší jak klasický Battle Royale poslední dobou. Koho to tady máme? Colombo je finally back. Zelená, fialová, taková růžová spíš verze. Je. Yeah. A nejlepší je to, že tady máme i klasickýho Colomba z původního Battle Royale. To je hustý. Jo. Budete moc na nich jezdit. Tohle bude nová jeskyně, to taky padá. A lítací ostrovy taky. Nový bosové. Lítací ostrov, nové stavby. I dokonce spolupráce, LEGO stavba bude, na to kouknem. Kanóny. Ty byly taky docela už dlouho líknutý, no. A tady máme takovýhle ještě art právě na tady tu spolupráci, ale na tady ten velký update. Pojďme teď projít všechny detaily, které se týkají právě tohohle velkého LEGO Fortnite updateu. Je to teda dostupný od zítřka, 17.9. Update začne přibližně v 10 ráno a zapnou servery ve 12 v jednu. Budete mít potom ve dvě novinkové video, hlavně ohledně Battle Royale, které se bude týkat Stark Industries, Tonyho Starka, Ironmana. Co se týká toho LEGO, tak nám vrátí nějaký další LEGO Fortnite skiny. Zatím se neví konkrétně, jestli se třeba vrátí Kratos s LEGO variantou DCčko, protože třeba Batman má svůj den, batmanský den 21.9., ale zatím konkrétně LEGO varianty nebyly oznámeny, líknutý. Budete moct řídit z toho Colomba, v pozadí můžete vidět právě ty nové LEGO stavby, které budou v LEGO banáním pílim Battle Passu. Jo, tady máte variantu, myslím, že pro toho Píliho, plus budou právě nový bosové, což může být i právě takováhle verze Píliho, kterého jste mohli vidět v traileru, plus tam ještě byl ten Tomato. Tady máme další obrázek právě Colomba, kterého jsme taky mohli vidět v traileru. Je tady ten Tomato, to bylo v té jeskyni, bude speciální právě jeskyně, která s ním bude spojená. Tady píšu dokonce i džungle, což právě bude ten novej biom, jak to lítalo i v tom traileru ve vzduchu. Na novej biom se těšíme. Jo, tady to máme. Vypadá to dost dobře. Trochu mi to připomíná jako Ninjago. Tam byla jedna sezóna, seriál, kde jako lítalo Ninjago to město ve vzduchu. Mám z toho takový podobný pocit a víme, že by Ninjago spolupráce taky měla přijít brzy do hry. Nějaký detaily ohledně těch lítacích ostrovů. Budou tam gejzíry, přes které budete moct lítat. A dostaneme spoustu nových různých věcí, jako je například, co tady píšou, nůž, flintlock pistol, boom shield, což nevím teď, co jakoby je konkrétně v překladu, ale bude tam spousta nových itemů, kdo hrajete LEGO Fortnite. Určitě vás ale zajímá ten LEGO Pass, ke kterému se za chvilku dostaneme, jsou tam i free věci. Yes, LEGO Colombo, kterého budete moct řídit, ochočit si ho. Bude se hlavně nacházet v tom novém biomu, i ten klasický Colombo, kterého jsme měli v chapter 3 v sezóně 1. Tohle jsou ty nový bosové, tohle to je Píly, tohle to je Tomato a tohle to je Hamburger, což právě bude v těch nových taky asi biomech, v těch jeskyních, si myslím, jak tady asi píšou. Je to velký update, no. Jop, dále dostaneme do hry nové itemy, konkrétně banán, dostaneme kokos,
ananas a tohle to je co? Clomberries, ok, to je taky bráno z Battle Royale, takže nové itemy, které budete moct konzumovat, což je super, pojďme dál. Yes, kanon, který jsme viděli ve hře, který budete moct vycraftit a budete moct se taky potom díky tomu z něho jako vystřelit. Free spin wheel, což je tohleto, to asi bude něco na otáčení. Jo, to bude nastavení asi různých nových budov, aut, vozidel, protože nám přidají, když to scrollnu ještě dolů narychlo, tady to právě letadlo, novej vehicle, na který to právě budete moct používat, různé věci, a jo, další itemy, ale nás zajímá ten Lego pass, který vypadá takhle. To, co je dole, tak bude zadarmo, jako právě to bylo u toho Star Wars eventového pásu, a to, co je nahoře, bude placený. Bude stát 1400 V-Bucksů a když se ho pořídíte, tak okamžitě obdržíte právě nového Peelyho, kterého jsme taky už si ukazovali několikrát a jak jsem říkal, 1400 V-Bucksů to bude stát. Mělo by to být tenhle ten eventový pás dostupný do 11.10., což není tolik času, takže možná budou nějaký jednodušší challenge, jak budete moc rychleji farmit právě XPčka, nějaký ty speciální, já nevím, co to je, stuc, co tady píše stats, tu měnu do toho pásu. Pojďme dál, tady jsou nějaký obrázky těch staveb, jo, prémiová stojí teda 1411 různých rewardů bonusových. Star Wars byl teda za mě lepší, ale máme tady Marvel první stavby, za prvé Daily Bugle, snad to vyslovuju správně, takhle to vypadá, bude to stát 2800 V-Bucksů, ale bacha na to, že když vlastníte Mary Jane Watson outfit, tak se to bude zlevňovat. Mary Jane stále myslím, že 1500, takže to potom bude již tak stát 1300 a bude to v shopu už v pátek 21.9. až do 5.10. Dál dostaneme takovouhle další budovu, kde bude i Spider-Man Zero outfit, takže zase, když máte Spider-Mana Zero outfit, bude stát tady ta budova míň. Rovnou k tomu zmíním, že zatím nevíme, jestli se vrátí Miles Morales, jestli se vrátí Green Goblin, jestli se vrátí cokoliv, co je prostě spojenýho se Spider-Manem, jo. Tady to bylo zatím pouze oznámeno. A pak dostaneme ještě jednu věc, což bude právě spojený s Wolverinem. Tohle mi přijde tady ty sety, ten Lego, něco podobného, jako jsme dostali s Doomem. A tohle to bude v shopu taky 21. Jestli vlastníte tady ten skin, tak to budete mít levnější a celý set by měl stát 2600. Podle mě tady chybí nějaká budova. Možná třeba dostaneme tu školu od X-Menu, třeba, akorát je takhle nechtěli prozradit, nevíme přesně. Takže to je velký LEGO Fortnite update, který nás zítra čeká. Na hlavním kanále ve 2 hodiny zítra probereme novinky, které se týkají hlavně Battle Royale, bude toho dost. Takže tak, napište mi schválně do komentáře, co říkáte na tady ten update, jestli budete třeba kupovat Ironmana nebo LEGO Pass a zítra se uvidíme u dalšího videa. Zatím ahoj.